Hezký den, moje jméno je Richard Biláč a dneska vám vysvětlím, jak se hraje desková hra Cashflow. Tady ji máme. Pokud mě ještě neznáte, dostal jsem se k investování do nemovitostí zhruba 12 let zpátky. Přivedla mě na tuhletu myšlenku kniha od Roberta Kiyosakiho Bohatý táta, chudý táta. Možná ji znáte v této modernější podobě, jedná se o tu stejnou knihu. Dnes tedy jsem realitním investorem, jsem zakladatel jedné z největších komunit pro realitní investory s názvem Investujeme do nemovitostí a zároveň skrze naši investiční platformu Pontiro můžete začít investovat do nemovitostí už od 50 000 korun. Dneska si vysvětlíme, jak se hraje vzdělávací, finanční, investiční a vlastně i nemovitostní hra Cashflow. Jedná se o základní verzi hry. Cílem hry je dosáhnout pasivního příjmu, to znamená příjmu, který plyne například z dividend, z podnikání nebo z nemovitostí, a aby tento pasivní příjem byl větší než vaše měsíční výdaje. Jakmile k tomu dojde, dosáhnete podle Roberta Kiyosakiho takzvané finanční svobody. A to je ten hlavní cíl té hry. Další cíle si potom vysvětlíme později. Začnete tím, že si na začátku vylosujete jedno ze 12 povolání. Můžete se stát například manažerem, sekretářkou, anebo třeba inženýrem. Informace z karty si zapíšete do již připravené hospodářské výsledovky. Jedná se o papír A4. A jak to všechno zapsat? Pojďme na to. Začneme třeba tím, že si vylosujeme povolání manažer. A veškeré informace si přepíšeme do hospodářské výsledovky. Takže profese, manažer, hráč, Richard. Tak, auditorem je hráč, který je po vaší pravici. V tomto případě můžeme říkat klidně Honza. Plat je v tomto případě $4600. Můj celkový příjem je tedy také $4600. Tady do kolonky výdaje si přepíšu veškeré částky, které se vztahují k výdajům. Takže daně 910, hypotéka 700, zpátky uvedu na 60, 120, 90, 50 a jiné výdaje jsou 1000. Každý hráč začíná tím, že nemá žádné dítě, takže si sem napíše 0 a napíše si výdaje v případě, že by se mu dítě narodilo. V mém případě je to $240. Celkové výdaje, které aktuálně jako manažer mám, jsou $2930 a můj měsíční tok, to znamená moje cash flow, to znamená rozdíl příjmu minus výdaje, je $1670. Začínám s tím, že mám na začátku $400 úspory, ale také začínám s tím, že mám jako manažer nějakou hypotéku ve výši $75 000, mám nějaký úvěr na studium ve výši $12 000, úvěry na automobil $6000, kreditní karty 3000 dluh a maloobchodní dluh $1000. V tuto chvíli mám všechny informace z kartičky zapsané, můžu tedy kartičku vrátit zpátky do krabice a od bankéře nebo z banku bych si vzal úspory plus měsíční cashflow. To znamená v tomto případě 2070. Jakmile dostávám úspory a cashflow vyplacené, můžu si úspory smazat a doporučuji v průběhu psát tužkou a informace budete často mazat, takže moc netlačit. Tak a pojďme se podívat, jak se hra hraje. Nyní mám hospodářskou výsledovku připravenou. Je potřeba zvolit jednoho hráče, který bude mít na starosti peníze, bude mít na starosti bank. Zvolte jednoho takového hráče, nebo pokud se sám nominuje.
od hráče, který je bankéř, jsem dostal vyplacené peníze, v mém případě $2070, a to je můj startovní kapitál, se kterým jako manažer začínám. Pojďme si připravit hru. Vezmu kartičky a rozdělím je na malý obchod a velký obchod. Kartičky zamíchám a umístím je na příslušné políčko. Tak. Stejně tak rozdělím kartičky modré a růžové na trh, který zamíchám, a kartičky nicotnosti, které také zamíchám a umístím na svá místa. Tak, tím mám herní plochu připravenou. Na začátek si zvolím jednu barvu a vezmu si herní postavičku, takovou krysu, a k ní sýr, který symbolizuje můj sen. Začíná se zde a začíná se vlastně v rámci kruhu, který se nazývá takzvaný jakoby krysí závod. Začneme tím, že si zvolíme úplně na začátku nějaký svůj sen na takzvané rychlodráze. To je ta dráha, která se vyne celou tou hrou. A zvolím růžové políčko. Na začátku hry, pokud hru neznáte, asi tolik nezáleží, nekoukejte na to, kolik sen stojí nebo kde je, ale řeknu, že mně by se třeba líbilo mít jachtar nebo zúčastnit se jachtarských závodů, tak si umístím svůj sýr zde. Mám připravenou svoji postavičku, mám připravenou svoji herní kartu, mám připravenou, nebo víme, kdo je bankéř, a začíná se tím, že se hází jednou kostkou. Já hodím a podle toho, kolik mi padne na kostce, o tolik políček se posunu. Takže v tomto případě 1, 2, 3, 4. Tak a za chviličku si vysvětlíme, co jednotlivé políčka a jednotlivé karty dělají. Tak, pojďme si nyní vysvětlit jednotlivá políčka a jednotlivé kartičky. Jak už jsem zmiňoval, každý hráč hází jednou kostkou. V případě, že se dostane na zelené políčko příležitost, má možnost si zvolit, jestli si vybere malý nebo velký obchod. Jsou to tyhle dvě kartičky. Volba záleží vždy v každém kole na hráči. Doporučuji malé obchody, pokud máte připravenou hotovost, nebo pokud víte, že jste schopni zaplatit 0 až 5 tisíc dolarů. Velký obchod se pohybuje od 5 tisíc dolarů výše, ale nemusí to být vždy pravidlem. Dejme tomu, že si tady vytáhnu jednu kartičku a zjistím, že v současné chvíli mám možnost koupit nějaké akcie. Za chviličku si potom vysvětlíme více. V případě, že bych se rozhodl vzít velký obchod, vzal bych tuto kartičku a přečetl bych, co se na kartičce skrývá. Tak, pak jsou zde růžová políčka nicotnosti. Pokud na políčko stoupnu, musím vzít kartičku nicotnosti a okamžitě provést, co se na dané kartičce objevilo. V tomto případě bych si musel koupit novou televizi a zaplatit za ní 4 tisíce dolarů. No vidíte, to je poměrně velký výdaj. Tak, posuneme se dále. Další políčko je dobročinnost. V případě, že budete chtít, můžete, je to dobrovolné, zaplatit 10% z vašeho celkového příjmu a další 3 hody nebudete házet jednou kostkou, ale můžete používat buď jednu, anebo 2. Tak, další políčko je výplatní šek. Výplatní šek znamená, že políčku nebo položka cashflow, kterou máte na vaší výsledovce, tak tyto peníze okamžitě obdržíte z banku. Na políčko stačí šlápnout nebo ho jakkoliv přejet a okamžitě máte nárok na vaši výplatu. Další políčko je trh. V případě, že na trh stoupnete, vezmete si tuto modrou kartu a okamžitě přečtete, co se na dané kartě skrývá. Tak, další políčko je políčko narození dítěte.
Jak už jsem zmiňoval, vy máte ve vaší kartě aktuálně počet dětí 0, nebo startovní počet je 0. V případě, že stupnete na dané políčko dítě, váš počet vzroste o 1 a tím pádem se vaše celkové výdaje navýší o tuto částku. Tak a dalším políčkem, které tady máme, které nám zbývá, tak je propuštění. Propuštění je poměrně nepříjemné políčko, protože v tu chvíli vy 2 kola nehrajete a zároveň budete muset zaplatit vaše celkové výdaje. To znamená, částka, která se rovná vašim celkovým výdajům, musí okamžitě odejít do banky. Tak. V případě, že se rozhodnete koupit nějakou příležitost, nebo že budete muset zaplatit nějakou nicotnost, anebo v případě, že byste náhodou třeba byli propuštění a museli jste zaplatit nějaké výdaje, na které aktuálně nemáte peníze, máte možnost si z banky půjčit peníze. Vždy se půjčuje v násobcích $1000, s tím, že splátka je 10%, to znamená splátka je $100 měsíčně. Jak to zapíšeme? Zapíšeme to tak, že napíšeme si bankovní úvěr ve výši $1000 a sem do splátky úvěru napíšeme 100. V tomto případě by celkové výdaje vzrostly o 100 a měsíční příjem, to znamená to měsíční cashflow, by o 100 kleslo. Pokud jste na řadě, pokud jste aktivním hráčem, máte možnost kdykoliv doplácet dluhy, jak bankovní úvěr, tak nebo veškeré dluhy, které máte v rámci pasiv. To znamená, můžete si peníze půjčovat, ale zároveň můžete v rámci svého tahu, pokud jste aktivním hráčem, můžete doplácet své výdaje. V tomto případě, pokud byste například doplatili dluh na kreditní kartě $3000, měsíčně byste nemuseli platit $90, které vám aktuálně snižují váš měsíční tok. Tak, to je k výdajům a k herní ploše asi všechno a pojďme se podívat na jednotlivá políčka. Tak, dejme tomu, že jsme stoupli na políčko příležitost. Zatím nemáme dostatek finančních prostředků nebo si netroufneme na velký obchod a proto si vytáhneme malý obchod. Přečteme si informace na kartičce. Jedná se o nějakou akci s nějakým názvem. Co je důležité, je tady napsáno, že pouze vy můžete koupit neomezené množství akcí za tuto cenu. Dále je tady napsáno, že každý může akcie za tuto cenu prodávat. Jedná se o nějaké označení OK4U, dnešní cena je $10. Z akcie neplynou žádné dividendy, to znamená, kupujete si akci za $10 a tady máte nějakou nápovědu, že cenové rozmezí je někde mezi $5 až $40. To znamená, v případě, že bych měl zájem, zapsal bych si do výsledovky úplně dolů, tady do aktiv, že vlastním nějaké akcie OK4U, dejme tomu, že bych koupil 100 akcí a cena za akci je 10. To znamená, koupil bych 100 akcí za $10, takže bych musel zaplatit $1000 z mých finančních rezerv. Tak, dejme tomu, že jsem tyhle akcie koupil a dejme tomu, že proběhl další tah a já bych se rozhodl, že půjdu do velkého obchodu. Tak, v rámci této kartičky tak je dům na prodej, to znamená, jedná se o nějaký dům, který můžu koupit. Je tady napsáno, že kartičku můžu, nebo respektive ten dům můžu koupit, anebo ji můžu prodat jinému hráči. Ta cena za ten dům je $65 000. Co je důležité, banka mi na nákup půjčí $58 000 a mně tak stačí v hotovosti pouze $7 000. To znamená, pokud bych měl $7 000, mohl bych je zaplatit a získal bych tak nájemní dům, který okamžitě budu pronajímat a měsíční tok, to znamená ty příjmy, které z něj budu mít, tak jsou ve výši $150. Jak bychom si to napsali?
Napíšeme si to tak, že do nemovitostí si napíšeme dům 4+1, 2 koupelny, měsíční cashflow je 150 a příjmy z nemovitostí se píšou sem. Takže v tuto chvíli vidíte, že bych dosáhl prvního pasivního příjmu. První pasivní příjem, kdybych tuto nemovitost koupil ve výši $150. Tento pasivní příjem bych si taky připočetl k mým celkovým příjmům a tím pádem moje měsíční cashflow, to znamená rozdíl mezi příjmy a výdaji, by vzrostlo o $150. Samozřejmě nesmím zapomenout uhradit platbu v hotovosti. Tak, dále si napíšu nemovitost také do aktiv, to znamená dům 4+1, 2 koupelny, platba v hotovosti byla tedy $7 000, cena byla $65 000, tak a do stejného řádku, tak já si napíšu hypotéka $58 000. Tak, kdybych tuto nemovitost někdy prodával, nebo kdybych akcie, které jsem teďka koupil, někdy v budoucnu prodával, musím si je z hospodářské výsledovky vymazat a v případě, že bych prodával dům, tak musím vrátit bance peníze, které jsem si půjčil, to znamená $58 000 a ten zbytek, pokud by tam byl nějaký rozdíl, by byl můj zisk. Tak, v případě, že bych si vytáhl kartičku nicotnosti, jak už jsem zmiňoval, je potřeba ihned uhradit výdaje nebo náklad, který je tam na kartice uvedený. Pokud peníze nemám, můžu si peníze půjčit v bance. Kartička trh. Kartička trh se většinou týká všech hráčů. V tomto případě je tady zájemce, který nabízí $35 000 za bytovou jednotku ve všech domech, kde jsou 2, 4 nebo 8 bytů. A co je důležité, tady je napsáno, že každý může prodávat. Takže kdokoliv, kdo by vlastnil nějaký nájemní dům, kde jsou 2, 4 nebo 8 bytů, může v tuto chvíli nemovitost prodat tomuhle zájemci. Tak, to je ohledně kartiček a ohledně příjmů, výdajů asi všechno. Tak, pojďme na poslední část. V případě, že se mi podaří dosáhnout finanční svobody, to znamená, aby moje pasivní příjmy byly větší než moje výdaje, otočím na druhou stranu, napíšu si sem své jméno auditora. Tak, napíšu si na začátek můj pasivní příjem, ze kterým jsem odcházel na rychlodráhu, to znamená, když jsem vlastně ukončoval ten můj kdysi závod, napíšu v tomto případě, dejme tomu, $1000. Váš počáteční příjem se vynásobí s tem, to znamená, jedná se o $100 000. To znamená, připíšu sem $100 000 a jak vyhrát úplně celou hru, tak mám dvě možnosti. Buď to, že svojí postavou stoupnu na dané políčko s mým sýrem a koupím si sen, který jsem si na začátku označil. Druhá možnost, jak vyhrát na rychlodráze, je taková, že pokud můj pasivní příjem, respektive příjem, který mám na rychlodráze, vzroste o dalších $50 000, dostávám se na cílovou částku, v tomto případě $150 000 a vyhrávám celou hru druhým způsobem. Jak dosáhnout těchto příjmů? Jsou na této rychlodráze políčka, které jsou stejně jako v krysím závodě označeny zeleně, to znamená, jedná se o příležitosti. Já, když dané políčko na něj stoupnu, mám možnost zaplatit platbu v hotovosti nebo v případě některých jiných políček zaplatit investici a některá políčka okamžitě přináší cashflow, to znamená, v tomto případě by se jednalo o nákup nějakého biznesu, ze kterého by byl měsíční tok $10 000 a můj teda nový měsíční cashflow by byl $110 000. Jakmile bych se dostal
na částku $150,000 měsíčně vyhrávám celou hru. Tak jo, to je z mé strany všechno. Doufám, že se vám návod líbil, že vás posune a doufám, že budete hru hrát. Pokud budete mít zájem, budu rád, když se uvidíme na Cashflow maratonu, buď v Praze, v Brně nebo v Olomouci.